Čau, jmenuji se Erik Schmid, je mi 20 let, závodím teďka třetím rokem. Mám za sebou podzimní sezónu, kdy jsem absolvoval Diamond Cup v Polsku, kde jsem skončil na krásném pátém místě. Byl to sen dostat se do top 5, takže to nám vyšlo. A dál jsem byl na Arnold Classic Europe, kde jsem skončil na 7. místě, kde mi uteklo finále, ale byl jsem tam nejmladší a mám obrovskou motivaci na příští rok. Momentálně se nacházím v takovém pozávodním období, říkám tomu rebound, a dneska vám ukážu, jak na prsa. Pojedeme zhruba 5-6 cviků, jednu super sérii a napumpování nakonec. A jdeme. Takže mám po rozcvičce, vrhneme se na první cvik. Tím jsou střihy ze spod na lavičce, můj nejoblíbenější střih na horní prsa. Normálně ze spodu a maličko k sobě nahoře, pořádně mačkáme. Krapet přidáme, ať to bere. Pojedeme 4 série, budu se pohybovat okolo 12 opakování. Poslední série zhodíme, pořádně dopumpujeme. But the nigga on his mind, whoa. All you hoes have owed me. Y'all spoke goddamn time, huh? He be with that pump. GG with that pump. See me with that pump. He be you a trump. Couple with a trump. Shy baby come. She think I'm the one. Shy don't be dumb. Mally on my tongue. Mally just... Tak, jdu na poslední sérii, sazovanou. Vlastně za sadko. Přidám samozřejmě. Jdem opáček kolem 8-10. Potom zhodíme na výzok polovinu a toho ven. Tak jak to mám rádi. S jednou ručkama na rovnou lavici. To spůjdem 4 série, poslední. Nějakou zazovanou uvidíme. Každopádně budeme to prokládat izometrii. Kdo neví, co je izometrie, tak uvidí. Co to je izometrie, je vlastně o to, že po odjeté sérii zahášnete sval dané partie, kterou jedete, a pomáhá to prokrvení. Objemu to tak moc nejde vidět, ale v dietě děláte tvary, děláte ten hloubku svalu, oceníte to. Na závodech to ocení hlavně. Záměrně nepoužívám nějak extra těžké váhy, samozřejmě těžká být musí, ale žádná extrémně momentálně. Jde mi hlavně o to, abych pořádně ten sval procítil, zlamáčko, pořádně prokrvil, a to nám teďka jde.
hoes have owed me. Y'all spoke goddamn time. Tak, co jste mohli vidět? Moji slovo izometrii, příjemná změna při tréninku. Docílíte toho nejlepšího prokrvení, co můžete při tréninku. A přesně to chceme. Protože jinak to prostě nejde. Třetí cvik pořadí. Na tento jsem se opravdu těšil. Můj nejoblíbenější jsou to rozpačky na šikmé hlavici. Opět zaměřené na vrchní část prsou, která je u mnoha lidí slabina. Ale u mě být slabina nesmí, takže na tom pracuji. Bere. Tak, vzal jsem momentálně méně, protože mám prsa napumpovaná k piča a nechceme se zranit, takže budu lehčí váhu. Budeme pomalejší opakování, budeme víc mačkat, větší kontrakce. Vždycky u tohoto cviku se snažím maličky ve vrchní fázi co nejvíc dávat k sobě. Docílíme toho, že ten sval pořádně zmáčkneme. Čemu jinému to není. Se odjedeme jednu trapárnu. Jsou to tlaky sedě na stroji. Ale mám jednu zajímavou metodu, kterou rád zařazuju do tréninku. Říkám tomu předávané série a spočívá v tom, že jedeme první 12 opakování s lehčí vahou. Jakmile odjedem 12 opakování, které jsou negativní, pomalé, s pořádnými kontrakcemi, tak přidáme na dvojnásob a odjedeme dalších 8 s pořádně těžkou váhou a uvidíte, že to bere. Určitě zkuste, pak mi pište, jak se vám to líbilo. Na poslední cvik. Pojedeme protisměrné kladky nebo střihy, přikryjme tomu, jak chcete. Spíše před sebou, zase se budeme zaměřovat na vrchní prsa. Pojedeme tu super sérii s starými, dobrými kliky. Dáme nohy nahoru na lavičku, pojedeme tu super sérii. Střihy pojedeme okolo 12-15 opakování. Kliky do maxima, stejně, že dáme tak 5, 6, 7 maxima, tak se nám na to podívat. Not when I got my freedom, not when I got my gun, not when I got my penis and not when a nigga still young.
I don't know my soul, ooh, but the nigga on his mind, whoa. All you hoes have owed me, y'all spoke goddamn time, huh? GB with that, huh? GG with that, huh? See me with that, huh? GB, do a song, chop, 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 with a drum, huh? Shy, baby, come, huh? She think I'm the one, shy, don't be dumb, yo, money on my tongue. Byla sračka, no. Řeknu tak kliky, ale zkusil si to super sérii na poslední cvik. Mega pumpa. Celkově u hrudníku, koru tohoto cviku, doporučím vždycky zamknout ramena dolů. To znamená, on jde nahoře, je ocas, normálně zamknout dolů, opatřit k sobě, pracovat pouze prsní svala. Vyřadit ramena, je to mnohem zdravější, více soustředíte na ten daný sval. Nedělejte pičoviny, dělejte to správně, jdem na to. Jak už bylo na začátku řečeno, teďka se nacházím v období, kterému se říká rebound. Jedná se o posoutěžní období, kdy je tělo v takzvaném anabolickém okně. Když ho v celé dietě nebo po celou dietu vyšťavujeme, tak jakmile začneme jíst a dávat mu veškeré jídlo, veškeré živiny, tak se posledně začne tělo nasákne v houba, začne tyto živiny mnohem lépe využívat a jsme schopni za relativně krátkou dobu nabrat relativně velké množství svalů. Takže tohoto anabolického okna využijeme a v tom se právě já teď nacházím. Takže plány do budoucna. Určitě závodit rok 2020, podzimní sezónu. Cíl je jasný, a to Arnold Classic. Jak už jsem říkal, kde jsem skončil na 7. místě, tak budeme dělat všechno pro to, abychom skončili na lepších příčkách. Mimo toho nějaké diamondy, jak jsem byl teďka v Polsku, uvidíme, co bude kolem. Uděláme pro to maximum. Budeme teď točit sérii videí, především tréninkových videí, abyste měli možnost nahlédnout do mého zákulisí, do zákulisí mých tréninků. Ukážu vám, na jaké partie, a určitě budu rád, když vy mi napíšete do komentářů i do soukromé zprávy, co by vás zajímalo, na jaké témata točit videa a co bude v mých silách, tak pro vás udělám. Vidíme se u dalšího videa. Čus!